sedmý utkání, těžko se nám bude hodnotit i celá série, přesto pokusme se o to, jaké bylo a jaká byla ta série. Tak série samozřejmě byla hodně vyrovnaná, nám teď začátek cizí série, když jsme si měli udělat jedno utkání v Jihlavě a samozřejmě moc nás mrzí čtvrtý zápas doma, když jsme vedli 3-1, měli jsme Jihlavu na lopatě, měli jsme srovnat série na 2-2 a tam si myslím, že jsme malunko urazili kartu, i se to mohlo dotáhnout do těch penál, zbytečný faul, zbytečný, že jsme šli do té série do 1-3 a pak to bylo těžké otočit, i když jsme, dá se říct, skoro dostali z mrtvej, dvakrát jsme porazili Jihlavu, ale po třetí jsme to nedokázali. Ty poslední zápasy většinou bývají o jednom gole, dostali jsme ho, pak jsme se tam tlačili, bohužel nepadlo to tam. To se klukům nedá vyčítat, že jim to odskakuje. Samozřejmě byl to několikátý zápas v několika dnech, jak pro nás, tak pro Jihlavu, tak se samozřejmě v té únavě se líp brání, než útočí a bohužel jsme tam netlačili.